Skion za pěkný bloky. Dělí. Hezky. Thank you.
Hezky, Miša. Nemohl bych do té klece? Thank you.
Thank you.
to je 4 hodiny ráno. A to takhle vypadá. Dvě dlamorky, ale... A za, za to! Je tam někdo od nás. Tam, ale... Kdybyste rozkopat, já se dám 100 kg. Čas, čas!